tomto návodu pro práci s programem IntelliCAD bych vám rád představil koncept klávesových zkratek, který by vám měl pomoct zrychlit a tím i zefektivnit kreslení výkresů. Jedná se o to, že jednotlivé příkazy nemusíte jen zadávat z panelu nástrojů nebo je dohledávat v menu nahoře, ale mají už předdefinovány své klávesové zkratky. Například pro příkaz úsečka je to L z anglického line. Vidíte, když ho zadáte na klávesnici, vidíte, že se vypíše do příkazového řádku. Klávesou Enter potvrdíte a kreslíte úsečky. Další nejpoužívanější jsou například C jako circle pro kružnici, například PL jako polyline pro křivku, ale mnoho dalších. Samozřejmě editační příkazy jsou na tom stejně, například TR pro trim, ořez jednotlivých entit a podobně. Jde o to, že rychlé klávesy zadáváte jednou rukou a myší kreslíte druhou rukou, tím pádem je to i pohybově příjemnější a samozřejmě by to mělo být rychlejší. Klávesové zkratky také můžete změnit a definovat si své vlastní. Je to v menu nástroje, vlastní nastavení menu a záložka aliasy. Tady v levém sloupci uvidíte jednotlivé přednastavené klávesové zkratky a v pravém sloupci příkazy. Pokud kliknete na klávesovou zkratku, vidíte, že se zobrazuje, s kterým příkazem je propojena. Můžete také definovat vlastní zkratky tlačítkem nový, aktivujete tuto možnost, vlevo dole zadáte alias US jako český úsečka, zvolíte příkaz line a přiřadíte. Tlačítkem zavřít se vrátíte do kreslícího okna a teď už zkratka US volá příkaz pro kreslení úsečky. Aktuální nastavení klávesových zkratek můžete také vyexportovat tlačítkem Export, uloží se jako soubor s koncovkou ICA a později ho zpátky importovat a obnovit tak vaše nastavení. Ještě v dialogu vpravo dole je tlačítko Obnovit, kterým obnovíte výchozí nastavení tak, jak bylo platné po instalaci programu.